Pokud bych se vás zeptal, k čemu slouží tenhle ten přístroj, pravděpodobně byste měli nejmenší tušení. Kdybych vám řekl, že se nacházíme na fakultě aplikovaných věd, možná byste začínali získávat hrubou představu. A kdybych řekl, že vznikl nebo se využívá v laboratoři neuroinformatiky, možná by ta představa byla už konkrétnější. Nicméně byste asi ještě úplně tu přesnou představu neměli, ale se mnou už je tady doktor Pavel Mautner právě z fakulty aplikovaných věd, který nám prozradí, k čemu tenhle ten přístroj slouží. Tak, tenhle ten přístroj slouží k rehabilitaci ruky a prstů. My se poslední dobou zabýváme problematikou vytváření neurorehabilitačních robotů a vytváření vlastně zpětné vazby pro ty neurorehabilitační roboty, kde se využívá informace o tom, zda člověk chce rehabilitovat nebo ne, a využívá se tam informace získaná z mozkových vln. Takže tenhle ten přístroj funguje primárně teda pro rehabilitaci prstů na ruce. Jedná se o pneumatickou verzi přístroje, to znamená, tadyhle v bedně je skrytá jednak řídící elektronika, jednak pneumatický zařízení, který ovládá vlastně písty tadyhle toho robota. A vlastně principu to funguje tak, že pokud má člověk omezenou hybnost nějaké končetiny, třeba po mozkové příhodě nebo po autonehodě a potřebuje tu končetinu rehabilitovat, tak jednak má možnost využít služeb fyzioterapeuta, který mu bude s tou končetinou rehabilitovat, a další možnost je použít jako nějakých rehabilitačních strojů. A jeden z těch strojů právě vidíte tady, to znamená, ruka se nasune tadyhle vlastně do té části. Pustí se vlastně řídící software, který ukazuje pacientovi, co má vlastně při té rehabilitaci dělat. Tenhle ten přístroj vzniknul na fakultě biomedicinálního inženýrství a naším úkolem je vlastně vytvořit tady jakousi zpětnou vazbu. To znamená řídit tu rehabilitaci signály z mozku. A pravděpodobně z toho důvodu jsou tady na tom stole ty čelenky. Ty tady nejsou asi náhodou. Ty čelenky tady nejsou náhodou. Tu informaci, kterou budeme získávat z mozku, je možné získat měřením mozkových vln, encefalografii, a k tomu je možné buď to použít komerční přístroje a získat třeba informaci o motorických potenciálech tadyhle z toho motorického kortexu, a nebo je možné použít jakousi zástupnou informaci za tyhle ty motorické potenciály. To znamená, člověk se, dejme tomu, soustředí a tím vyjadřuje tu vůli té rehabilitace. Jo? Protože klasický komerční EEG přístroje jsou poměrně dost drahý, takže kdybychom uvažovali o použití tadyhle těch přístrojů třeba pro domácí rehabilitaci, tak by ty komerční přístroje tu cenu přístroje vlastně prodražovaly. Já to teď zkusím velmi polopaticky, abych si vlastně utřídil ten velký přísun informací. To znamená, že já, kdybych byl po cévní mozkové příhodě, nemohl jsem hýbat rukou nebo nemohl hýbat dostatečně a potřeboval bych rehabilitovat, tak bych mohl využít tenhle ten přístroj, nasadil bych si k tomu tu členku. Ano. Ta členka by zaznamenávala to, že já mám tu vůli, to, že hýbat rukou chci, a ačkoliv tedy by mi to tolik nešlo, tak potom mi tento přístroj pomůže k tomu, abych vykonával ten rehabilitační pohyb. Konkrétně teda bychom to chtěli dělat tak, že člověk, když se soustředí a to soustředění přesahne určitý práh, tak se provede ten jeden cyklus té rehabilitace. Jakýkoliv soustředění na cokoliv jiného by způsobilo spuštění té rehabilitace. Ale já si naopak myslím, že to může být vlastně efektivní, protože lidé, kteří třeba by byli líní cvičit, ano, tak vlastně, jako můžou myslet na něco úplně jiného, tak ten přístroj s nima stejně bude cvičit já a bude si naopak myslím, že to je geniální. Tohle ale není jediný přístroj, který vy tady máte. Máme tady další, nebo takhle. Momentálně tady máme přístroj na rehabilitaci vlastně dolních končetin a na rehabilitaci vlastně paže horní končetiny. Ten přístroj na tu horní končetinu je staršího data, je to taky pneumatický přístroj. V současné době se připravuje a už se
jakoby dodělává přístroj, který bude založený na čistě elektrickém principu, to znamená, budou tam využívaný krokový motory. Ten by nám měl v brzké době přijít taky, takže když budete mít potom zájem, můžeme se podívat i do laboratoře na ty jednotlivé přístroje. No my ten zájem máme, já si myslím, že i pro naše diváky to bude mnohem lepší, když se konkrétně podíváme na to, jak takové rehabilitační roboti, můžu jim tak říkat. Ano, můžete. Jak vlastně vypadají a posledně jak budou vypadat v budoucnosti a co se s nimi dá dělat. Dobře. Pojďme se na to podívat. Tak můžeme. My už se nacházíme v laboratoři neuroinformatiky a vy, pokud jste sledovali náš loňský příspěvek k týdni mozku, tak víte, že už jsme v této místnosti jednou byli. Tenkrát to ale bylo kvůli aplikaci BrainIn. Tentokrát jsme tady kvůli něčemu jinému, jsme tady konkrétně kvůli těmto dvěma přístrojům. A já tady zase budu potřebovat, pane doktore, abyste mi řekl, co ty přístroje dokážou a k čemu slouží. Tak jedná se v obou případech o rehabilitační stroje. Tenhle ten první je sice staršího data, ale my jsme ho tady používali v takové rané fázi projektu, když jsme neměli vytvořený ještě ty nový rehabilitační stroje. Takže jsme ho použili vlastně k tomu testování, kdy jsme zkoušeli, jestli jsme schopni zaznamenat motorické potenciály a zpracovat motorické potenciály a analyzovat je potom pro další použití jako zpětné vazby pro vlastně ty rehabilitační stroje. Takže tenhle ten rehabilitační stroj funguje tak, že vlastně na obrazovce monitoru vidíte nějakou křivku, po které se máte pohybovat. Vy umístíte rehabilitovanou končetinu do nějakých držáků, případně se tady chytnete toho ramene a snažíte se po spuštění té rehabilitace, snažíte se sledovat co možná nejpřesněji tu křivku, která se vám zobrazuje na obrazovce. Ten robot vám do určité míry pomáhá a do určité míry vás pustí i mimo tu křivku, ale čím více zdalujete od ty křivky, tím větší odpor vám klade. A ta zpětná vazba, která by tam měla být zavedená, by měla být taková, že vlastně člověk by měl zase vyjádřit nějakou vůli pohybu. To znamená, my předpokládáme, že ta křivka bude, nebo ta trajektorie bude rozdělená na několik bodů. Když se dostane člověk do jednoho bodu, tak se ten robot na chvíli zastaví a bude se snímat informace z mozku a zpracovávat informace z mozkových vln. A pokud člověk projeví vůli, buď to tím, že se na něco soustředí, nebo bude chtít pohybovat, to znamená, zjistíme tu informaci z těch motorických potenciálů, tak vlastně přesun do toho dalšího bodu na té trajektorii bude vlastně ten robot víc tomu člověku pomáhat. Tím vlastně tam vzniká ta zpětná vazba a dochází vlastně k té efektivnější realizaci, rehabilitaci a k efektivnějšímu trénování vlastně těch neuronových sítí v mozku. A když se podíváme na ten druhý přístroj, tak ten druhý přístroj je zase na dolní končetinu, to znamená vlastně pacient si sedne, strčí nohy do šlapek. Tadyhle má vlastně na monitoru zobrazený průběh vlastně, jedná se o rehabilitaci, jedná se o základní krokový cyklus. Jo? To znamená, kdy ten člověk jakoby hejbe nohou nějakým způsobem, tak vlastně tady se přesouvá tadyhle ta kulička, a ukazuje vám, v jakých jste v jednotlivých fázích cyklu. A v té fázi toho krokového cyklu se vám měří, jakou silou působíte vlastně na ty pedály toho robota. Nicméně jsem pochopil, že ten princip je vlastně u všech přístrojů stejný, snímáme mozkovou aktivitu a tyto vlastně rehabilitační nástroje se nám snaží pomoct. Tedy. Ano. A tím cílem, pokud to dobře chápu, by mělo být dostat to do domácností lidí tak, aby nemuseli vyhledávat neustále pomoc fyzioterapeutů, ale mohli cvičit de facto v jakoukoliv denní dobu a pravidelně doma ve svých podmínkách. Ano, to je vaším cílem. U těch přístrojů se samozřejmě předpokládá, že budou připojený na síť a že třeba lékař může sledovat vzdáleně úspěchy té terapie a podobně. Veškeré ty data se budou nějakým způsobem ukládat, budou zabezpečený samozřejmě, aby nebylo možné zneužití těchto z těch dat a vlastně kdykoliv ten doktor bude mít možnost přístupu, vzdáleného přístupu vlastně k tomu přístroji, může vidět, jak ten člověk rehabilituje. Pane doktore, moc vám děkuju za to, že jste nám představil, co tady v laboratoři neuroinformatiky vytváříte, kam směřuje váš výzkum
A já tady držím palce, aby se to skutečně podařilo dostat do těch domácností. A věřím, že v budoucnu si v rámci týdne mozku budeme moct ukázat, kam váš výzkum pokročil a že skutečně už budeme moct ukázat ty reálné příklady v našich domácnostech.